Ahoj, já jsem Luděk Jankovský, jankáč3.com. Chtěl jsem vás všechny pozvat na jedinečnou akci, která se koná v sobotu 17. srpna ve Chmelní na jednom z největších freestyle parků v České republice. Letos budou k vidění opět bomby a jedinečná show. Freestyle motocross, freestyle quad, freestyle MTB a BMX, skoky autem. Supercrossové závody pitbikeů, pionýrů a dětí přes celý den. Noční bomby završí venkovní afterparty DJ Milo Max 925, promítání filmu mistra světa Libora Formula Tomorrow Willy Vedder, strip show, ohňostroj a o půlnoci car jumps. Tohle je zábava na celý den plná adrenalinu. Těší se na vás? Full gas Chmelná, freestyle motocross jam 17.8. Yeah!